Vážené a milé ostravské publikum, hrozně moc se na vás těším 25. září na Svatováclavském hudebním festivalu. V 7 hodin večer zahrajeme s triem, s kolegy Vaškem Petrem, Martinem Kasíkem v novém sále Ostravské univerzity, Fakulty umění. V 7 hodin program, který bude složený z našeho solového vystoupení, kde třeba já zahraju Janáčkovu sonátu a zároveň na závěr se vám představíme všichni jako trio a zahrajeme slavné Smetanovo trio G-moll. Přijďte se všichni podívat, moc se na vás těšíme.